Takže ahoj, vítám vás u nové hry Unturné. Je to úplně první nová hra, kterou máme na našem kanálu. Dominik o ní zatím neví, ale za chvíli ji uslyší hned, jak přijde k počítači, jelikož byl teďka pár týdnů nadovolený. Tak, dneska začneme opět s natáčením našeho seriálu, který jistě znáte, Světlé zítřky, ale jelikož se trošku nudím už bez něj, tak jsem našel tuhle docela skvělou hru a chci s ní začít trochu natáčet, trochu experimentovat, možná udělat nějaký tutoriály, protože co jsem hledal na internetu, dokonce jsem i googlil, co je co říct, tak jsem nenašel žádný návody na recepty. Sám jsem měl problém najít nějaký recept, našel jsem jenom v angličtině, takže doufám, že už najdu něco lepšího. Jak vidíte, dochází nám benzín, takže tady porazíme pár zombíků a ano, je to ve stylu apokalypsy. Vypadá to tak, že vlastně jste jako jediný přeživší na světě, pokud teda nehrajete na světě, pak je vás víc. Teda na světě na serveru. Pak je vás určitě víc. Jak vidíte, nehraju úplně jako fresh, ale už to hraju nějakou chvíli, mám odehráno pár hodin. Tuto hru najdete na Steamu, je zdarmo, to především, což je na tom to nejlepší asi. Český server jsem nějaký našel, ale nějak se mi nedaří na ně připojit, takže asi nějaká chybička nebo dočasný výpadek, netuším. Co uděláme teďka je, že si natankujeme auto. Vidíte, máme prázdný kanister, přijdeme k nádrži a naplníme tím, že ho nalejeme ven. Ano, vylejeme to a tím to naplníme, já vím, blbost. No. A nalejeme to do auta. Tak, doufám, že vy se nám moc nenudíte. Máte prázdniny, což bohužel já už nemám. Já musím chodit do práce. Nebaví mě to, jako by to bavilo. Au. Tak, už to nejde, takže auto máme plný. Tak se jdem trochu porozlínout. Tak, co tu najdeme? Kuchyňský nůž, ten nechceme. Oblečení taky nechceme, páči do taky na ty jsou nějaký jsi hřebníky. Netuším, nevím. Šikanister, těch už máme dost. Koukám, jde za nám nějaký zombík. O, oh, odolný kuchař. Ok, odolný. Tak. Pokračujem, prohlídnem zadní baráky, co tu do auta. To je pojízdní asi. Je rozbitý a nemá benzín. Čokoláda, to se vidí. A další dva zemci. Tak. Co bych vám k tomu řekl? Hraju to chvíli. Moc toho tady neznám, recepty, to asi na bázi Minecraftu akorát, to není zas tak hranatý, což já už trošku i oceňuju. Přece jenom není furt velká zábava stavit hranatý baráky. A schody na střechu. Ale neplatíš, zaplatí. Tak. Jo, Minecraft mě baví, ale baví mě to už jenom, když hraju s někým. Což je nejlíp asi Dominik. Kde se mi fakt sranda. Zdejně nechceme, těch máme dost. Proběhneme takhle si městské město. To město, městečko. Zkusím natankovat trochu. Já totiž scháním novější auto. No, ne novější, rychlejší. Jestli to pojede dostatečně rychle, více 50 km hodině, tak ho beru. A nejde, tak nic. Tak jdeme dál. Máme pežanickou sekeru, fašku. Mrtýho asi tě. Tak, má to tady takový inventář, jak vidíte, to, tuto je postavička mě. Mám samurajský meč. Noční brýle na noční vidění, který jsem našel dneska ráno. Potom mám vojenskou neprůstřelnou vestu. Baťoch na 20 kg a oblečení pro snipy, nespomenu se, jak se tomu říká. Co si tady musíte hlídat, je jídlo a pití.
bez kterého umřete, což je známo, a umírá se tu docela dost rychle. Takže na to fakt pozor. Další je ten dole ten znak té radiace. Nebo no, asi radiace, nebo jak se tomu říká. Ten si musíte hlídat, protože jakmile se to vlastně naplní, je to vlastně jako otrava. Toxický znak, tomu budeme říkat, jo? Když si, když si to neohlídáte a přejíte se třeba z chnilého jídla, tak vás to otráví a začnete rychle umírat. Stejně jako v tom případě, když... stejně v tom případě, jako když nemáte jídlo ani pití. Jak poznáte otrávené jídlo, je nadpisem to moldy. Moldy teda. Moldy. Tady má taky moldy, šéf kuchařskou čepici, moldy, moldy. Takže všechno takovýhle to moldy, to na to radši nešajte. Či si najděte nějakou sušenku, nebo něco. Beru to zkratkou. Tak vidíte, to jsou tu různý obchody, v kterých se dá dost najít. Ale taky tak je tu dostatek zombíků. Au. Kácíte tu stromy, těžíte tu kámen, zabijíte tu zombíky. Skoro jako Minecraft. A je to hranatý docela. Tak, co bude mým cílem, je dneska vám tuto hru jenom ukázat. Tady máte ale potato chips. Jsou chipsy nějaký, nevím jaký, asi kečupový. Potato je přece kečup, ne. Tady máte kolu. Já mám plno. Takže tohle nechce, no jo, jo. Tyto prašky nám vylečí zdraví. Tak ne. Jeci? Asi jo. No tak nevadí. Potom tu máme obvazy. Taky je tu to, že krvácíte, takže můžete vykrvácet klidně. A co bych vám ještě řekl? Ano. Ještě tady je tak v tomto inventáři, takhle si můžete schovat a zobrazit postavu. Tady můžete craftit. Takže můžu maximálně asi tak tohle, takhle vytvoříte dřevěný plát. Potom tu máte takzvané skilly a to jsou vylepšení postavy. Díky tomu to můžete třeba déle běhat, máte víc zdraví, jste silnější, mečem udržíte více, takže nejsou zase tak odolní jako už teď. Já už s ním mám docela problém. Žiju moc dlouho asi na to, abych... Jo, vám pustil baseballovou pálku, to jsem ještě nestalo, aby něco zahodil. Mazec. A novinka. No vidíte. Nejde, jak to tu dokončíme, vezmeme naše policejní auto a vyražíme zpátky domů. Kde musím vyložit věci. Zase schovat něco. Policí. Jo, co, za každý toho zombíka vidíte nahoře, že dostáváte hvězdy. Ty hvězdy právě slouží k tomu vylepšování té postavy. Je fakt lepší si to hlídat, protože potom můžete umřít se spoustou věcmi. A i když je ten svět malý, je docela těžký je potom zase najít. Ono svět je malý, ukážu vám i mapku. Tady máte mapu. Můžete se pokochat, my jsme červený křížek. Dům mám na Petersově ostrově. Postavil jsem si dřevěný most a dostávám se tam z Albertonu. Takže vyrazíme. Máme natankováno všechno. Tady provídám ještě policejní stanici. Kauty. Pendrek nemám. Ale jsem oba. Co bychom měli. Jste už doma jeden mám. Vypadá nějaký dveře. Tak si vezmu paňka. To je bolest. Tak je to vrcí zdraví. Bychom hned ukázal i samopal.
vypadá takto. A je opravdu účinný, pokud střílíte na hlavu. Výhoda je tady, že můžete běžet i pospátku. No, jsem říkal, že je účinný. Kde mám auto? O, jo, už jsem se lek. Teď ještě se vem ty hřebíky. Dneska to vezem asi s vrzem. Výhoda policijního auta. Tak, jsou tu auta, je tu několik druhů, ale sami se tam viděli třeba s záchranku. Jediný jsou přišel jako daleko a trefil. Je tu záchranka, pick-up, hasičské auto, policejní auto. Tyjo. Tak to tu není, když vidím tu farmu. A je tu jedno auto, nespomenu si, jaký to je, ale nejede jenom necelých 50, nebo celých 50, ale jede dokonce až 80 km v hodině. Nevím, kde jsem ho tehdy našel, ale snažím se do té doby najít znovu. A furt se mi to nedaří. Prolízal jsem to tu skrz dneska už několikrát a prostě nikde nic, takže netuším. Tamhle je dokonce most, tam je achievement, tam když dojdete, tak dostanete achievement za cestu někam, už se nespomínám, dostal jsem to ráno. Nevěnoval jsem tomu pozornost. Takže tamhle vidíte most, takový divný přes řeku, to univerzální most. A skrz ten já se dostávám na svůj ostrůvek. Musím se zbavit zombíku, jinak nám to most sežerou, doslova. Oj. Tady je teda konce policisté. Tak, a je to. No, to bylo zase boj. Tohle vidíte další auto. Teď co já udělám je, že si vylepším něco. Vylepším si sílu a tím můžu snažit zabíjet. Střelení ani tak nepotřebuji. Bojuju stejně jenom na blízko, tak. Nějak jsme se sekli. Asi jsme špatně najeli. To se mi nevidí. Vlastní zombík. Jo, my jsme zapadli, ty. To je blbý teda. Takhle jdeme pro jiný auto. Teď já nevím, ten kanistr jsem si nenaplnil. To ne. Ale jo, naplnil. Taky ten by. Tenhle revolver. No to je jakž tak spojízní. Má na 4%. Ne, takže. To zkusíme trošku pošťouchnout. Se povedlo. Takže to hodíme do pryč. Ne, to jsme zapadli do sestutí. To sakra vypadlič. No je to tam sežerou, jsem ho musel vrátit. Měla v plánu odstřelit to auto. Tak snad se to povede. Vidíme. Tady to zaparkujeme. A běžíme zpátky. Asi to tam budu muset opravit. Máme jenom 8 nabou, takže se na to uvidíme. Já doufám, že mi to tam nějak nerozbilo. Aby to nemusel nějak extra opravovat. Už tam vidím toho kuchaře. Na to, že most stojí.
Pozor, výbuch. A je to... A je karamba. Tak jsme zabili výbuchem. Tak, a je to. Je to sice jenom dřevěný most, alebo ať je stačí. Hodlám ho ještě v budoucnu rozšířit. Jak vidíte, tak jsme přesně na tom Petersonově ostrově. Sám to taky vod nebude. Tak, tady vidíte moje začínající bydliště. Nevím, jak to jinak nazvat. Tady mám osvětlení, k tomu potřebuji ještě generátor, ale ten nějak nemůžu najít. Jak vidíte, naučil jsem se tady dělat trošku bedníčky, takže jsem si začal dělat bedny. Co udělám teďka je jenom to, že připarkuju auto. Ono totiž, když to vypnete a potom se přihlásíte, tak všechny ty věci, co jste nechali předtím ležet na zemi, tak zmizí. A jsou prostě fuč. A to auto, když ho necháte stát... Když ho necháte stát na kopečku, tak se potom rozjede dolů. Což je blbý, protože vám potom ujede. On může třeba skončit ve vodě. Tady, jak vidíte, máme tu helicrash. Což mám z Daisy. Ale vidíte, teď to zničil. Mě kousnu. Jsou to vojáci, tyjo, takhle se chovají, to je strašný. A ještě jsem upal. Stejně jako v Daisy, tak když jste skoro mrtví, tak vám obrazovka zešedne. Prostě úplně vypustí barvy. Tak, a toto budu muset zase pokácet, aby měl dřevo. Takže tady je jenom takový ten malinký základ, takový úvod, co vám, co jsem vám chtěl ukázat. Tady vidíte moji malou skromnou zahrádku na jídlo. Voda se dá pít takhle z jezera. Tak to je zatím vše, co vám ukážu, takže určitě očekávajte další video a jsem zvědavý, kam to dotáhneme. Zatím ahoj.